Řekni dobré ráno, vidíte u nového videa. Zaríku. Ano. Další nádherný den. Nádherný den. Přeji vám krásné dobré ráno. Už je 9:30. Nechci na vás mluvit moc dlouho, protože na to nemám vizáž, takže vám ukážu akorát svůj stín a svoje, že mluví děti. Maďarský, že? No. Čo paní? Čo paní? Holky. To je krásně, viď, Rozárka? To je krásně. Já to tady prostě chci mít hezký jednou. A ne, že to tady je takhle. A ne, že to tady takhle rozrachaný. Ne, že je to rozrachané. To udělá maminka, viď? No jo. Já mám dneska velký den. Jedu teďka do krámu, je pátek, takže si musím všechno tam projít a udělat si takovej jakoby úklid a plán na příští týden a úklid po tomhle týdnu, abych věděla, co teda vlastně se stalo, co se může zlepšit zase, co se povedlo stihnout, co se nestihlo, co se musí udělat prostě zkrátka příště. Takže mám na sobě takový velmi funkční outfit. Za chvilku tam vrtí vocáskem Zarinka. Možná vidíte. Za chvilku teda vyrazím, ještě si dám koktejl a potom musím jít do banky, nějaký pochůzky, tohle z toho po městě, odvolit a potom rychle za Frey. U Frey si to chci užít, v klídečku, pohodička, když bude chtít jít ven, tak půjdeme ven, když nebude chtít jít ven, tak budeme dělat, co bude chtít. A potom mě čeká jízda na elektrických motorkách v Pitlandu. Doufám, že to chápu správně. Že budu mít trénink, profesionální trénink na okruhu. A jsem dost nervózní, dost zvědavá. No tak uvidíme, jak mi to půjde. Takže chci, mám toho dneska hodně. Popíta jsem vzala ven. Vlasy jsem si nemila, protože půjdou právě pod helmu, tak to nebudu si dělat složitější a myslím si, že i v těchto z těch kalhotech můžu teoreticky jezdit na Frey, protože jsou to kalhoty, není to sukně jednoduše, že jo, na ní můžu skočit, rychle odjezdit, potom přijet domů, do Prahy do bytu, tam si dát rychlou sprchu, zase se oblíct a jet na motorky. Takže to je dnešní plán, tak vyrážím. Holčičky se rozloučej, za risku, pašem. Zorinko, měj krásný víkend, měj krásný víkend, holčičko. Krásný víkend, holčičko, měj, ano. Mazánek, mazánek, mazánek.
Vzala jsem si dečku a pojď, jdem. Ne, tady se pás nebudem, tady je javor. Kolikrát ti to mám říkat? Tak, hodně. Vzala jsem si dečku a gelovku, aby mě to méně tlačilo. Nejsem zvyklá teď vůbec. To je tak skvělý. Tak dneska to byl teda smyk, protože samozřejmě pátek je takový jako a ještě tohle a příští týden tohle a přivezou nám zboží zase a chtěla jsem ještě toho dost dohnat a potkat se s holkama, co máme v týmu, zaměstnankyně a povědět si s nima prostě tak nějak jakoby jak se má, já to jednu bolí zub, chudinku, ke mi líto. No a potom jsem teda rychle ještě stihla tu banku volit. Stihla jsem odvolit, jsem na sebe pyšná. Já to teda vždycky stihnu, ale skoro vždycky je to, že se mi to teda vůbec nehodí. Ale považuji to za svůj povinnost, takže vždycky volím. A teď už prostě jenom ježdění na frej a ježdění na motorkách a užívání si tady z toho krásného prostředí. Trošku nám to tam ruší ten traktor, to je pravda. Ale je nádherně, vitamin D. Čerpám. No, Fergasníček se popase a zase půjdeme dolů. Dneska teda vlastně jsem na ní podruhý po té dlouhé době a měla oteklý všechny čtyři nohy, ale to ona, když je teplo, tak má. A tak jsem se s ní jakoby prošla, koukala jsem, jak se otáčí a tohle a ona se normálně hejbala, teďka i taky, jak na ní sedím, tak chodí normálně. Takže prostě to pokus omyl, no. Chtěla bych zítra jí vzít ještě jednou a potom v neděli ne. Krásně, zlatíčku. Už jdeme domů, jo? Dobře. V neděli bych ji vzala zase na lunch. Takže, jo? Na lunch blbý, jo? Nuda. Dobře. Ale to bude taky sranda. Tak to budu pozorovat, zkoušet, no. Třeba je to naposledy, co na ní sedím. Víš co? Já fakt nevím. Veterinář nám řekl, ať, nebo mě řekl, ať si s ní užívám každý den. Ať jsem ráda za každý den, kdy tady je. Takže to hodlám dodržet. Hlavně, ať nespadnu, jo? Takže to hodlám dodržet přesně. A když je takhle veselá a chce mě na sobě, ona by třeba ani nestála u těch schůdků, víš? Ona tam zaparkuje, jako jasně jdeme. Takže nechávám to na ní. Možná chybuju, možná nedělám něco správně, ale vím, že až teďka slezu, tak už jsem na ní koukala, ona fakt měla úplně jako ty nohy je vidět, když je má oteklý. Jo, ona je ten kuň, který má hodně tenký ty nohy a jsou vidět úplně každý, každá kůzka tam je vidět. Takže už teďka je vidět. Už teďka na ně vidíme, viď? Na ten tvar ty nohy, že to není takový slitý. Tak. A ona přidává v tempu, jo? Přidává do kroku, takže to si myslím, že je taky takový ukazatel pro mě, že to je dobře, že jsem se, si na ní sedla a že jsme se takhle prošli. Zase měla tendenci klusat do kopce nahoru, protože já mě to sklouzne po týdečce, jako jo, bacha. Měla tendenci se rozeběhnout, tak to si taky myslím, že řekne svoje. A je to skvělý. Je to skvělý prostě na ní, bejt na ní, cítit jí, to je úplně, prostě dnes to se nedá s ničím srovnat. Je to sranda. Tak to byl velký smyk. Hodila jsem do sebe trochu okurkového salátu, hobičkovou polívku. Doufám, že se mi neudělá špatně. Maty mi udělal kofí a vyrážíme. Budu závodnice. To bude jízda na Maxovi potom. Ale já mám tam dobrý místo, podívej. To je teda na tom dost nepříjemný, že vlastně já mám teďka dost dobře zaparkováno. A kvůli tomuhle výletu půjdeme asi, nevím, 5 kilometrů potom domů. Protože přijdeme o parkovací místo. To
začíná být dost prudce nervózní. Ale jak je nic nevidíš? Ahoj, jsi ve vlogu. Děkuju. Takže já jsem nervózní, tamhle týpek má úplně reálnou motorku, prostě dělá bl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 
že se tady naučím jet tak, aby jsem byla hbitější na tom Maxovi. A abych byla taková jako suverénější, jo. A ty běží někam po schodech, tak tady jsou taky schody, tak já jdu. Prý mám poslouchat pána. Já nevím, jestli pán má vůbec představu, kdo mu sem přichází. Já vám musím říct teďka, ještě než vůbec někam půjdu. Musím vám říct o sobě, že mám za sebou obrovský výkon toho v tom, že já vím o tom, že sem půjdu, no tak odbublej. No, bum, hezký to máš, no. No přijde další, já se picnu. Asi je to tady pro motorkáře. Tak já patřím mezi vás, kucí. Musím vám říct, že jsem o tom, že sem jdu jezdit, informovaná 2 dny. Předevčírem jsem se to dozvěděla. A já za ty 2 dny jsem si neudělala ani chvilku, abych se podívala. Normální stav by byl takový, že sem přijedu s tím, že já vím naprosto přesně tu dráhu, vím přesně, jak to tady bude vypadat, jak to tady bude probíhat, vysonduju si úplně všechno o nich, o tom prostoru, o těch strojích, o tom, jak se jezdí, kdo tam jezdí dobře, jak to prostě koukala bych se na videa úplně všechny, a aby jsem tady neudělala ostudu. Jsem to neudělala, že jakože jsem se podívala na jejich Instagram třeba jednou, jen tak letmo, pak Zarinka na mě něco, že chce přikrejt, tak já jasně samu sebou. Takže to jsem vůbec neudělala. Jsem na sebe moc pyšná, že jsem přijela opravdu absolutně nepřipravená. To mi vůbec není podobný. Vůbec nevím, do čeho jdu, vůbec nevím, jak velký to tam je, vůbec nevím, co tam vlastně budu dělat, jakože asi se budu učit jezdit na motorce, ale vůbec nevím. A ještě ke všemu, prosím tě, si představ, že to bude ve skupině, já ve skupině, se něco učit. A potom se asi pojede, že se asi budeme učit, si tak představu, Maty říkal, a potom, že pojedeme ten okruh a to se měří, že jo. Já bych byla ráda, abych se nezranila, abych si to užila a abych, až budu poslední a pojedu prostě jak paní starostová, tak abych s tím byla OK, aby mi to nevadilo. No, takže já jsem samozřejmě nervózní, jako kdybych měla teďka v Paříži olympiádu podobně, jo? A ještě ve sportu, který vůbec neumím. Tak to nevybavená, já tu jsem. I když mám teda vybavení, plyšová taška, která obnáší legíny, ponožky, tričko, prej nic toho nepotřebuju, ale já jsem si vzala svoje stejně. Teď je zase dole, tak já jdu zase dolů. Takže vůbec jsem se na to... Ano, tak já zase jdeme nahoru. Takže vůbec jsem se nepřipravovala, vůbec mi to není podobný. Fakt vám říkám, slibuju, že já bych to věděla naprosto všechno, bych to znala, i bych se sem třeba jela den předem podívat, jak to tady probíhá, aniž bych o tom Matyho informovala, že jo, jakoby nepřiznala bych mu to, abych jako věděla, do čeho jdu. Teď vůbec nevím, do čeho jdu.
nejsem jistá. Myslím si, že jo, že mě jakoby někdo bude učit. Ahoj. Co jsi řekla? Že jdu na nějaký kurz, ne? Nebo no, ne? Já jsem právě čekala stejný jméno. No. To jsme nějaký vtipy, to nevím. Já ho čekám 15 let, jméno. Jo, ty máš jako šatu. To je tak. Ty máš do ženské šaty, nebo ženský šaty. Padla jsem třikrát. Spadla jsi? Jaký se dojmy, Marunko? Úplně skvělý, úplně super, jako já jsem jezdila strašnou pilu. Viděl jsi mě? Viděl jsem tě, ano. Úplně jako jsem se nakláněla, ten Martin je úplně výborný, všechno mi to vysvětlil. Když jsem jela během té jízdy na tom okruhu, tak mi prostě říkal, a teďka pust jenom plyn. Že byste měli vlastně ten právě, interkom, že jsem měl ten interkom, že jo, takže já jsem přesně věděla, co mám dělat. A já jsem se vůbec nebála, dokonce jsem teda na těch kuželích, že jo, spadla jakoby skoro až schválně, že jsem chtěla zjistit, jako co se stane, když sklouznu. Že jak máš na sobě ty hadry a tohle, tak jsem se tam jako sklouzla. No, ale a vždycky, když nakonec jsem dala ještě znova kolínko, no, takže dvakrát vlastně na tom rozcvičišti a potom na té dráze a vždycky úplně já jsem zařvala do toho interkomu, že jo, a teď ten druhý kluk, co jo, taky, jo, to v skupě, tak já vždycky, pravím, Krištofe, úplně, to na kono, bylo to úplně super, jakože teď se strašně těším, hrozně bych. Jo, vy jste si mohli povídat, když on spadl, tak no, on ti řekli, já tě jeti na no, právě. Takže bych chtěla fakt jako
úplně nejlíp teď jako po těch dvou hodinách, jsem úplně vyřízená teda, ale tak jako příjemně, víš, jako půl spadek malý hajzlík. A nejradši bych si prostě teďka sedla na Maxe nebo zítra a šla se to hnedka zkusit, jak se to vlastně chová, jako, že to úplně jiné, ale absolutně, jako ty si mi to taky všechno lásko krásně vysvětlala, ale jakoby, když víš, že nikoho neobtěžuješ, víš, jakože ty chceš taky jezdit, že když jedeš se mnou a tohle, teď mi to řekneš jenom, když zastavíme a on mi to řekne v ten moment, no to je dobrá rychlost, Barčo, podrž si, nepouštěj ten plyn prostě, tak já bude, no vážně, mě to nepřijde moc rychlý, mě to tam přijde hrozně rychlý, no a on, ne, a fakt najednou ten pocit, když ti to někdo dovolí a ty to zažiješ, tak ty prostě najednou mě, jo, a o tomhle to je celý, víš, prostě úplně zvědla najednou, úplně. Super, skvělý, děkuju moc, lásko, jestli mě jsem vzal. Krásné dobré ráno, je tam zase další nádherný den a já jsem si udělala ráno pro sebe a vůbec se mi nechtělo vstávat po včerejším ježdění na elektrických motorkách, protože jsem, musím říct, docela rozlámaná. Spadla jsem třikrát, ale nejsem, mám teda jednu modřinu, ale vůbec to nebolelo, naopak jsem jako byla ráda za to, protože vlastně u koní se říká, kdo nepadá, ten nejezdí. A na té motorce nebo na tom Maxovi já se fakt bojím spadnout. A říkám si, ale já někdy spadnu. A já to potřebuji zažít, já potřebuji vědět, co mám jakoby dělat. A už jakoby jsme v novém dni, už o těch motorkách úplně mluvit nechci, ale chci vám říct pár zásadních věcí, které jsem se naučila skrze to, že jsem zase zkusila něco nového. Takže ještě trošičku se k těm motorkám takhle vrátím, jo. A doufám, že vám to nevadí, i když vás třeba motorky vůbec nezajímají, tak je to něco, co je, bylo tam i dítě, tam jezdí prostě jakoby fakt je to na zručnost, na koordinaci, na rovnováhu, na pozornost, opravdu skvělý sport. Teď nevím, co jsem, jak bych jako navázala, takže začnu povídat to, co mě napadá. Takže první věc byla, že jsem říkala, já se bojím toho, že budeme ve skupině. Já a skupiny. Já mám takovej radši ten individuální přístup, ale Martin, který nás vedl v té skupině, což skupina znamenala dva lidi, byla jsem tam jenom já a ještě jeden klučina, moc fajn, tak se věnoval mi, myslím si, že se nám oběma věnoval naprosto stejně, přesto když já řeknu, že se mi někdo věnuje, tak to znamená, že se věnuje mě především, jo. Takže jak tohle udělal, jako ten přístup toho týmu, těch lidí, tam úplně skvělej. Takže i když, a naopak bych docela uvítala, kdyby nás tam třeba příště bylo víc. Já si myslím, že se jezdí po třech ty skupiny, ale protože jsem šla takhle pozdě a narychlo a někdo tam prý odpadl, že byl nemocný, takže jsem měla štěstí, že jsem vůbec měla místo, že na mě měli prostor. Tak si myslím, že kdyby nás tam bylo víc, tak tě to motivuje. A vidíš, když vidíš toho před tebou, tak vidíš jeho chyby, nebo vidíš jeho přednosti a snažíš se to skopírovat a je to daleko, daleko mnohem lepší jezdit s více lidma, než jenom když já jedu sama na tom Maxovi, tak mám hrozně moc jako pocit, že strašně to pokládám a že hrozně jako se tam hejbu na té motorce a že mám to uvolnit. A pak vidíš jakoby toho člověka, který mu to jde před tebou a říká, že takhle asi já vůbec nejedu. Mně se líbí, jak dělá tohle, jo, a snaží se to napodobit. To třeba na těch koních vůbec nejde udělat, jo, protože já jsem měla vždycky problém, když jsem jezdila na koni a někdo tam třeba vedle jezdil vedle mě, tak si pamatuju, že já jsem viděla, jakoby ty jedeš, soustředíš se na sebe, na toho svého koně, najednou se takhle podíváš a teď vidíš, že by bylo potřeba povolit třeba jednu otěž nebo něco. A ty to jako, já to prostě udělám, že jo. A teď ten kuň se mi úplně rozpad, protože ten můj to nepotřeboval, já jsem jakoby jezdila najednou na tom druhém koni. Nebo takhle Frey jsem najednou pobídla, že ona skočila do vzduchu jen tak, jakoby přes překážku, protože jedu po, cválám po stěně. A uprostřed haly byla gymnastická řada a někdo skákal. No a teď jsem viděla, že to nevychází, tak jsem jako potlačila tomu člověku, že jo, tak já úplně, nemusíš to a teď jako, že pomůžu. To, jako prostě jsem se najednou představila sebe na tom koni, no a Frey skočila, jakože my teď skáčeme, do teďka jsme dělali drezury, jo, tak jsem malo spadla. Tak to je jiný, to se na těch motorkách dá takhle opisovat vlastně od těch dalších. A naučila jsem se zase novou věc, i když ten Max je jízda na motorce dobře, ale tohle je vlastně novej poses, je to jiný, je to klidnější tím, že je to elektrický, tak ty vlastně slyšíš sebe, slyšíš
to okolí a člověk má jako větší přehled, mi přišlo. Bylo super, že jsme měli ty porty, takže jsem pořád mohla poslouchat, teďka baru uděj tohle, teď přidej plyn, teď zase uber, teď tohle. Jo, že jsem hned dostávala tu informaci, ne až potom, co jsme dojeli, to jsem, myslím, říkala včera. Potřebovala jsem dnešní ráno trošku pro sebe a jsem moc ráda, že Maty už odjel na natáčení a já teda teďka jedu za ním a že se cítím, opravdu jsem usnula jak miminko, hned jak jsem si lehla, přikryla jsem se, tak jsem usnula, takže to si myslím, že zase to bude jeden z těch dní, na který budu vzpomínat dlouho. A tím, že jsem letos vůbec nejezdila na vejku, ani jsem to neskusila letos, protože prostě když bylo, prostě buď to jsem na to neměla nechty, já potřebuju krátký nechty na to, což jsem neměla celé léto, a nebo mi nebylo dobře, nebo nebylo zrovna akorát počasí, nebo nebylo tam místo, bylo tam hodně lidí a zase abych tam čekala celou dobu na to, že udělám spadla žička do kafíčka, to jako jsem zase úplně nepotřebovala. Takže jsem moc ráda, že jsem si to mohla vyzkoušet a že jsem i letos si můžu odškrtnout, že jsem zkusila se naučit něco novýho a ten obrovský progres, který jsem viděla, to je tak skvělý zkoušet nové věci, protože vidíš ten obrovský progres právě proto, že to že nemáš s ničím srovnání. Tam přijdeš úplně jak jalová, jo, a teď já jako, no, jako jezdím na Maxovi. A oni, to je motorka, a já, no, on je to skútr, ale nesmíme to říkat před ním, že je to skútr. A tak říkali, no, tak to budeš mít nějaký základ, ale to je úplně něco jiného, jakoby pocitově, právě ten poses a i to, jak já se vždycky dívám na Matyho, on jede na té zmrzlině, že na té Hondě, normálně se kterou jezdí na okruhy, tak já se říkám, abych to chtěla udělat jako on, ale já tam sedím takhle, že jo, já tam prostě nejsem takhle jako zalehlá, takže to bylo super si vyzkoušet a zároveň, jak je to menší, takovej fakt poník, tak je to takový, že máš pocit, že no, když tak hračka trošku udělá takhle, ale ty hned chytneš ten balans zase zpátky, jo, ono, když se ti to samé, když jsem jezdila s kamionem nebo i s vlekem jenom s koňma, tak když foukne vítr, tak to s tebou udělá prostě tohle a rozhoupeš se a fakt je to dost nebezpečný, že to v autě narazí do tebe vítr a tu děláš, že to jo, docela fouká, víš co, ale v tom kamionu, jako když se ti ten návěs tam rozhoupe, to vůbec nechceš zažít, jo, takže to bylo fakt příjemný, jakoby na sebevědomí, na adrenalin, takovou tu dávku toho adrenalinu, která mi chybí v mém životě, že tím, že nezávodím už, tak to bylo opravdu, opravdu skvělý a mám pocit, že jsem jako žila naplno a že to bylo tím, jak jsem byla nemocná, teďka fakt se mnou táhla ta nemoc, jako týden jsem byla úplně nemocná, že jo, co jsem vám říkala, pak ten další týden to bylo takový to. A tenhle ten minulý týden jsem měla dva dny, kde mi bylo fakt špatně. A teďka ten předchozí. Mně, když je špatně, tak je mi úplně špatně. A pak je mi zase úplně dobře. Jo, je to nějaký hrozně náhlý teďka poslední dobou. Teď ten poslední měsíc, jakoby, že to není. Vy se mě nevybíjejí, tedy tam svítí sluníčko krásný. No, takže je to zkrátka takový náhlý a nevaruje mě ta nemoc. A rovnou odpadnu. A bylo moc příjemný se včera jako dost přepnout, protože jsem toho měla hodně, že jo, byla jsem běhat s pejskama v práci, jsme tam dělali toho plno a já jsem vůbec nestihla natáčet něco trošku, možná se mi podaří do toho vlogu zakomponovat, ale to bylo úplně frmol. Teďka jednu naší zaměstnankyni bolí zub, tak to jsme museli vyřešit, že jo, jako řešili jsme to a hledali jsme prostě věci pro zákaznice, co scháněli teďka, takže fakt jsem jako měla vedle toho marketingu a toho check-in s týmem, se zaměstnankyněma, ještě dost práce jakoby na obchodě s těma zákaznicema, že to bylo super samozřejmě, ale potom běhání po Benešově, pak ta Frey, pak to stihnout, rychle se na něco najíst, jít jezdit, tam jsme jezdili 2 hodiny, já už nemůžu, jo, takže jsem docela ráda, že teda můžu si dnešek užít. A i když se mi vůbec nechtělo, jak jsou ty dny takový chladnější, ty rána a ty večery, tak stávat za tmy se mi teda vůbec, ale vůbec nechtělo. A teď já jsem si chytla ty plyšáky, co mám, jo, a teď jsem se tam ještě mudlala, Maty už teda si balil věci do auta a odjížděl na to natáčení. A já jsem si říkala, ne, já toho nikdy nelituju, když vstanu dřív, protože je to vždycky originální pohled. Vždycky, když je to svítání, tak ty červánky, ty zvuky těch ptáčku ještě některých, který tady prostě občas nás pozdraví, dobrý ráno, ten klid, ta vůně v tom vzduchu, to je tak originální, že mě to vždycky ohromí, jak krásný to je. Takže jsem ráda, že jsem vstala, nevzala jsem vás teda sebou,
protože jsem docela jako úplně jako zapomněla, upřímně málo jsem si tady zapomněla klíče, jo, jsem tak bouchla těma dveřma úplně, ne. Jo, klíče mám, dobrý. Takže bylo krásný ráno, i když si umím představit, že ještě další dvě hoďky teda chrním. Dodalo mi to takovou tu energii do toho dne a připadám si naprosto probuzená, vůbec neunavená. Dala jsem si už kafe, udělala jsem něco na počítači malinko, jenom abych si odstranila nějaký starší videa, abych měla prostor zase vás točit, teda pro vás točit. A dneska teda odjíždím na to natáčení, ještě předtím chci jet za Frey, takže pojedeme teďka za Frey. Potom na to natáčení uvidíme, co z toho bude. Doufám, že se vám to bude líbit, že budete prostě odpočívat tak nějak se mnou a má to být záživný víkend, vlastně jako i klučičí víkend. Protože zítra bychom měli jít na střelnici, tak doufám, že mě Maty vezme, že to platí. A to je taky stávat brzo, takže je to takový nabombený a proto jsem byla ráda, že i když se to jakoby asi zdá jako nesmysl jezdit na jedno místo dvouma autama, jenom protože holčička si potřeba vyspínkat, tak ale pro mě jako zdravotně já jsem potřebovala si udělat v klidu ty svoje rituály a na to opravdu nebyl čas, my jsme se vrátili z toho Pitlandu a ještě jsme prostě dělali na jedné strategii marketingový pro jiného klienta, takže fakt to jako bylo, hodně toho bylo a vím, že pro mě ta Frey je nejdůležitější na celém světě a že bych litovala toho, že jsem za ní nejela, když byl ten víkend jenom proto, že jsem, nevím, nechtěla pak řídit nebo že by to, že naštěstí to není daleko, je to kousek od nás, takže ten wakeboard, jdeme natáčet na wakeboard, nebo Maty natáčí na wakeboardu, tak si stihnu odjezdit Frey. No a chtěla jsem vám ukázat tenhle ten outfit, který už znáte, já už ho mám asi 2 roky, je to, koupila jsem to v HMK, asi tak ty 2 roky zpátky a koupila jsem to v sekci pyžama, tohle je pyžamo, jo? A celý léto jsem to nenosila. Z nějakého neznámého důvodu. Asi já jsem si to teda dala jako dozadu, že to je zelená, že to půjde až na podzim, jo? Takže já myslím, že možná, že teďka tady jenom levituje ta moje hlava, tak jsem si nechala schválně rozpuštěný vlasy. A tohle je outfit, který jakoby, když bych ti neřekla podle mýho, že je to z DMK, teda z DMK, z HMK, že to vyselo mezi pyžamama, tak jsou to prostě příjemné kalhoty a halenka, jakoby košile. No takhle jsem si pod to vzala takovej ten top, co už jste u mě určitě taky viděli. A mám je teda trošku, jsou mi kratší ty kalhoty, že je mám trošku jakhle stažený dolů, jakoby na ty boky, což mi není úplně pohodlný, ale zároveň mám hezky dlouhý ty nohavice, až prostě k nohám, na zem zkrátka. Až k nohám mám nohavice. Představte si, že tyhle ty nohavice jsou až k nohám. Řekli byste to? Tak jsem docela si oblíbila tenhle ten outfit a myslím si, že když si k tomu člověk vezme ty velké náušnice, takže to klidně můžu mít jako pracovní. Další varianta je, že to právě takhle vytáhnu, což by jako menší, kratší slečna mohla mít a že mám jenom takhle přehozenou tu košili. Přesto já nerada jakoby ukazuju úplně pupík. Nemám na to úplně postavu, no, jakoby tady jsem široká, takže mě to spíš lichotí takhle. No, jenomže v ten moment jsou kratší a já nevím, jestli si k tomu, já myslím, že jsem si odvezla už právě všechno. No, jak je tam dneska hezky, tak já jsem si myslela, že bych si vzala tenhle outfit na ten wake. A tím je pohodlně. Ale nevím, jestli tam takhle, jestli zase až takhle, takovýhle teplotám je, abych mohla mít jenom pantofle. Myslím si, že bych potřebovala tenisky. A tam mi chybí asi 5 čísel těch kalhotů, no. Přemýšlím, že je vezmu ke švadlení, protože by možná se dali ještě popustit a dali by se udělat další, protože materiál je opravdu luxusní, příjemný. Ty rukávy jsou, jako ta halenka je taková vzdušná, je taky příjemná, ale bohužel teda, když si je ohrnu, tak mi hned spadnou. Padni. Teď zrovna nespadne. Takže není úplně praktická na takové pobíhání a něco, třeba umýt nádobí, vyčistit si zuby a to, tak to jsem vždycky, to si musím dát takhle tu gumičku nějakou přes to, vlastně pomoci s tou gumičkou. No, ale jo, takhle si to vyhrnout. Ale jinak mi to padá. Tak to je takový nepříjemný, možná proto jsem to nenosila v to léto, že jsem byla taková hodně produktivní a furt jsem něco dělala. A chtěla jsem mít volné ruce. Takže
Jo, sice krásný den, ale už jsou tam ty podzimní barvy, ta zelená už je taková sytější, už trošku ty žlutý vidíme, už to půjde do oranžova malinko a začne to hrát těma barvama, ale tím, že vlastně není úplně zima, je jenom takovej chlad ve vzduchu, ale jenom takovej víc kyslíku, jakoby, tak mě to opravdu tak krásně probudí, že jestli vám můžu něco doporučit, nebo co já zítra zkusím udělat zase a zase a zase a opakovat, tak vstávat, dneska je rovnodennost, myslím, nebo teďka někdy bude, tak vstávat ideálně za tmy nebo za toho svítání, protože opravdu mě to na ten den nabilo a probudilo úplně jinak, než kdybych si dala jenom studenou sprchu, to kafe, jo, že ten letní vzduch, ta letní vůně už je pryč a to má taky svý kouzlo. A tohle ještě není takový to, jak tě bolí úplně hlava, jak je mrazivej ten vzduch. Takže nějakých 7 stupňů ráno třeba, když je, tak je to jenom čerstvý. A ty jako máš pocit, že máš před sebou ten čerstvý, nepopsaný list papíru a říkáš si, co na to dneska napíšu. Jako fakt skvělý, můžu vřeba doporučit. Tak jo, takže já si ten outfit sundávám, vybereme outfit k Frey, nějaký outfit na ten wakeboard, to bych chtělo nějak multifunkčně se zabalit. Protože já od Frey pojedu rovnou na ten wake. No a si prostě vezmu na sebe oblečení na Frey a do tašky, co si vezmu na wake. Co si vezmu na wake, no. Já se podívám, kolik je tam stupňů teďka. To tam nemrznu. Ty náušnice jsou super. Bych řekla, že prostě můžeš nosit ten moje pyžamo a když k tomu máš nějaký doplněk, tak to nikdo nebude řešit. Tak tohle je můj outfit. Za Frey, jak by mají rajtky, svetřík, nevím, jestli tam právě nefouká, takže ať mám něco přes ramena a když mi bude vedro, tak mám sportovní podprsenku, která mi ladí k nápisu. Myslím si, že jsem má u Frey jezdecký boty, takže si vezmu holinky. A do téhle tašky jsem si zabalila sebou outfit na ten wake a nakonec si vezmu to, co jsem měla teďka na sobě, sundám si náušnice, vyměním si to za perličky teďka za Frey a na ten wake si vezmu sebou a budu v tom, nebudu řešit teďka už. Já se teďka trošku už obávám, že to malinko nestíhám. Já teda doufám, že tam přijedu a Frey bude chtít jezdit, jo, protože je klidně možný, že řekne, jako dneska na mě budeš fakt sedat, já si chci vzít dneska sedlo. Protože to sedlo, když tady hůčí pořád ta česvička toho vzduchu. Doufám, že jste mě slyšeli. Chci si na ní vzít sedlo, protože už potom, jak jsem na ní jezdila bez sedla, pak jsem jezdila na té motorce 2 hodiny, tak jsem už teda, jako moje prdka mě fakt docela bolí, takže bych si ráda dneska tady dopřála sedlo a křesílko pěkně. Tak doufám, že se jí bude chtít, abych tam nepřijela jak trubka v rajtkách, ale víš se, co já na to... To je zajímavý, jak se jako člověk cítí podle toho, co by ostatní řekli, jo, jakože, no a co, tak tam přijedu v rajtkách, oni jsou příjemný, já jsem v nich i spala na začátku v těch vínových, když mi přišli, jak jsem z nich byla nadšená, takže to je jenom na mě, jak mně se to bude zdát vhodný nebo nevhodný. Takže doufám, že se jí bude chtít jezdit, když ne, tak nevadí, tak se půjdeme projít, ale já bych právě dneska chtěla vzít jezdit a zítra ji vzít na procházku na ruce, abych viděla jakoby prostě tady to pozorování trvá hrozně dlouho, než člověk zjistí, OK, takže když se už stane A, tak co se, jak ten kůň je druhý den. Aha, tak a když se stane B, tak to jaký je ten kůň druhý den, jaký je třetí den, víš, takže to bude teďka chvíli trvat. Takže to mám zbalený sebou to stejné oblečení, ještě přes sebe mám kardigan, beru si ten počítač, stativ mám přivést a to je všechno. V autě mám magnézii, nic nepotřebuji. Tak nakonec jsem si sedlo nestihla vzít ani uzdečku, protože prostě doprava šílená. Takže jdeme aspoň na chvilku, Fergie vypadá, že je spokojená, viď? Hezky se teďka rozhlížíme. Romanticky. Uděláme kolečko takhle, viď? Zase? Kousneme si travičky? Krmeníčko jsem jí přivezla, deky vypraný jsem jí přivezla. Úplný profesionál. Dneska je tady grilování, ale protože já nejsem schopná si... Tak pojď, hele, já bych potřebovala, jsme jakoby, víš, to není, že jako nestíhám a potom tady můžem stát a čumět. Pojď tady doleva, lásko. Tak, jo. Dneska je tady nějaký grilování a protože já si nečtu zprávy, vlastně nezvládám to, tohle mě teda fakt jako štve, protože dost často, dřív jsem to dělala jako z bezpečnostních důvodů, víceméně teďka to je spíš, že to nestíhám. Sdílím na Instagram
až třeba týden, 14 dní klidně po, jo, že prostě ne v ten daný den, jakoby, že jsou tam fotky. Teď jsem dávala zrovna reel, kde mám ještě melíry, ještě žádný odrosty. A lidi mi na to psali, tak jsi v pořádku, nejseš nemocná, a já, no to jakoby je z června, tohleto, máš září, jo. Takže mám jakoby dost fotek a videí v záloze. A nejsem vlastně aktuální, že když jsem na síti, tak to neznamená, že jsem ve zprávách třeba, nebo když odpovím, nebo když pošlu e-mail jako lekci, tak to neznamená, že si ale, že jdu do schránky e-mailový a odpovídám, jestli to dává smysl. No. Takže teďka je tady party dneska a já jsem o tom vůbec nevěděla, že jo. Tak nevím, co by mi Maty řekl na to, kdybych mu řekla, prdží, tak větve, kdybych mu řekla, že, no a teďka právě jak si skoro jako nespal a celý den si lítal s kamerou, tak ještě pojedeme teda do stáje a vrátíme se tam a budeme grilovat, protože sociální život a protože jsme tady ještě nikdy negrilovali, vždycky jsme někde byli. No, tenhle bobek jsme čuchali včera, jdeme, ne, tak čucháme bobek. Ale, a už žere. Ne, tady jsou kytičky. Kytičky můžou být nebezpečné. Tamhle si dáme 4 lístky, ano? Hodně. Aha. A kde já budu, abych nepřekážela? Myslíš, že jsme si tě prostě právě tam dopředu postavili? Já bych běhala. Cvičíš? Já budu zpívat dneska často písničku Lístat jako kormorán. My jsme ještě slyšeli, že tě jsem nějak utkvěla v hlavě. O nic nejde, je to jenom... Ukaž mi ještě, který jde přes který. Naopak. Jo. Tak, budisti.
to je normální. Jo. Tak to byla velká zábava. Teďka viděli jste, jak Maty střílí jako profík. Já těch záběrů moc nemám, protože Maty si to chtěl hlavně užívat. Že děkuju moc, že mám teda něco natočeného. A děkuju, že jsi mě vzal sebou. A teď jdeme na koně a na palačinku, víš? Jupi. Ale já mám jako velký hlad. My jsme si mohli dát jídlo a ještě palačinku. No. Pojedeme do Zduchovic, protože jsme byli na Stranici v Příbrami, takže to je kousíček a já jsem tam byla ustájená dlouho, mám to tam moc ráda a mají tam nejlepší palačinky a my jsme je neměli. Loni jsme podle mě nebyli ani jednou na palačince. Ale já jsem měl pěkně palačinku. No ale ne. Jsi nedobila. Já jsem udělala palačinky. Ale ne takový, jako jsou ve Zduchovic. Až uvidí Zarinka, ta mamko hlavně, jestli to pustí, že pojem, no, taky něco řeknem. No a já tady mám prdku. Já chci čumák. Jedu. Jedu. Ježiš, to je šáku. A je to mazlíček. Mazlíček. No, mazlíček. Tak jdem za tím koníčkem. Počkej, on mě to řeknu. No, tak jako, já tady mám prdku, fakt. Tak si vzal. A to si pojď. Pojď si za mnou. Já nevím, jak se otočit. Já půjdu dozadu. Ahoj. Ahoj, já už jsem šel. Ahoj. Ahoj. Ahoj, no jo, děkuju, to jsi hodné. A jak ho chceš dostanu, tak se on jde fakt dozadu. To musíš vystoupit asi ty. Jedu, pustě, on tě drží, ne, nikdy nikam, teď nikdo nikam nejdeme, teď všichni zůstaneme tady a zamyslíme se nad sebou, ano? Naplánujeme si týden. Naplánujeme si, co budeme společně dělat, společně podnikneme za dobrodružství. On má povážný výraz. My bychom si tě nejradši vzali, víš? My bychom si tě nejradši vzali, protože jsi pusinka úplná mužku. S ním spinka, co by bylo? No to je přesně ten, co by si to mohl napácnout, tak bys potřebovala. On by dělal, co bys. Ty bys ho chtěl tak, tak by tak byl, ty bys ho chtěl jinak, tak by tak byl. Takový hodný pej. Už trošku zmakli, už to bude dobrý. Oni mě tu nechají. Ti holky budou závidět, viď, jak si jel. No. Já teda už nemám ruku. Vůbec to nefunguje tady, co to už jede jenom samospádem. Mám úplně odkrvenou, protože Atesek je velký pejsek. Tak co, Badík? Ahoj. Ahoj, no, Badíku. Jestli on se to stáhnul sem, tak možná že jsi sežral. Tak v tom případě bude asi šoká možná. Nesežereš mě prase? Co hůhláš? Co zhugláš, prosím tě? Tady nevidím, ale tak ty možná sežral. Ty chceš k němu, viď? Ona prostě chce strašně k němu dovnitř. No,
úplně, jak bych to přelezla, jak jste to udělal, pane. No to bys musela hodně skočit, Fergie, a to nebudeš dělat, jo? Tak čo? Dobrý? Dobrý všechno. Dobrý všechno. Nejdřív vidí váleček, pak ti budeme čistit, jo? Jo, ještě ty zvony musím dát.